No ano, děvčata, jsem to já. A není to filtr. To je co? Musím vám říct, že normálně jsem jako uklízala, teď jsem takhle zdvihla hlavu k zrcadlu a na chvilku jsem se tak jako připozastavila, jo, připo. A říkám, že to jsem já. Tak děvčata, jdem na to, jo. Jdem na ten styling. Nevím, jak si to mám nastavit, protože prostě jako nejlepší to bylo řád jako tady. Kor v těchto dnech, tak já se sem prostě jako vrátím. No a co? Tak jako nic nejde, že? Ježišmarja. Tak, tady to mám. Tady mám to, tu vestičku. A chtěla jsem vám ukázat, jako s čím ji chci zkusit nastylovat. Už jsem si to tady večer jako padgatovila. To znamená jako připravila. Jo. Počkej, ty tady jako překážíš, hvězdo. Tak tebe dáme sem. Ty tady budeš jako zakrývat ten zadní bordel. Budeš tady vypadat tak jako, jo. Jakože prostě máme tady pan. No a děvčata, mám dvě varianty. Jo. Tady mám nový věšáček, který tam je Halabala. Jinak Halabala je slavný návrhář, jo. A jeho skřínky slavné jsem já překomponovala do skříněk zcela neslavných, ale naprosto syndiovských. Mohla bych vám ukázat před a po, ale vy byste to po zase chtěli hned. Takže já vám nic ukazovat nebudu. A jinak vás je tady 7, jo. Takže myslím, že byste se mě jako nad sebou zamyslet. A opravdu jako se sebou něco udělat. Protože když už teda jsem vstala z mrtvých, nebo respektive z takových jako polomrtvých, nebudem to asi přehánět, tak jako byste se mohli trošičku jako angažovat. Takže, helejte se, co mám na sobě. Mám tyhle ty Guess, pozor, to jsou jako Guess, jo. Zvony, jsou to takový jako teploše. Brutálně dozvonu, jo. A minule jsem v nich byla venku a je to strašně dlouhý. A s těma dle kalhotama a myslím, že už dokonce jsem to měla. Ne, přemýšlela jsem, že to musím prostě jako zahrnout. Aspoň jednu tu zahrnu a uvidím. Jo, protože tohle je fakt, jako opravdu jsem se bála, že se přizabiju. Oni ty zvony v tomhle jsou trošku takový, když jsou jako hodně, hodně dlouhý a hodně široký, tak občas se stane, že se vám ta jedna noha zamotá do toho zvonu a fláknete sebou. Já jsem sebou flákla. No a tohle je ta vestička, kterou jsem zašila. Já jsem to prostě fakt jen tak sjela jako entlem, jo. Čekala jsem, že to tam hned zase někdo jako zhodnotí. Ale prostě já nebudu tady s vestičkou takovouhle zabývat nějak složitě, jo. Spíš, jak jsem vám říkala, že tadyhle ten, že jo, jak je tady tadyhle ta sjezdovka, takže když tam dám volán, tak ono to samozřejmě opticky jako nebude vidět. Takže buď bych to nosila takhle, po jako rozepnutý. Já nevím, jestli si nemáme rozsvítit, děvčata. A ještě takhle, jo. Tohle je hejbačka, rozsvítíme si. No, protože to se nějak pohoršuju. Co je lepší? A tahle je hejbačka, jo. Takže další věc, kterou já chci, je skovat tenhle ten ušmiknutý límeček. Pod límeček té košile, což u hejbačky ten límeček prostě jako nedrží, jo. Co si budem povídat, jo. A takhle teda jsem si říkala, že buď otevřený, což úplně nevím s touhle hejbačkou, ale jako možná jo. Teoreticky bych tam mohla dát i tadyhle ten. A nebo teda, že to zapnu, že jo. Že to jako zapnu. No a tadyhle, že jo, tady furt jsme měli tady tenhle ten jako. Nemám teda ty kozy, jo. Ty si tam potom dodám, protože se mi to nechtělo teďko nosit na doma. A vidíte? Ona tam prostě nedrží. Takže by to muselo být jako takhle. A tenhle ten volán právě tady jako zakryje tenhle ten zvláštní jako sjezdový prvek, který tam určitě má být právě pro tu pracovnici toho průmyslu. Aby prostě ty její prsa tam pořádně jako vytekly, jo.
mě tam jako nemá co vytýct. Ale, tak co tomu říkáte? Já myslím, že takhle s těma zvonama, to ani nevadí, že to je takhle jako dlouhý. Co? A tadyhle teda je to divný. Ano, už to vidím. Tady ty průramky jsou velikánský. To je prostě na ty velký kozajdy, jo. Takže tady to dělá takovej, toto je takhle. Jo, ona ta košile oversize, takže to asi, možná by to chtělo normální košili, což byla varianta číslo 2. Tak zkusíme normální košili, ne tuhletu. Jo, to jsem se ani nevšimla, že ona je takhle jako oversize. Jako ne, že by to jako tam nemohlo být, jo, no, se z toho nepokácíme, jo, ale... Zkusíme tu druhou variantičku. Tu připravenou ovšem nemám, takže musíme hledati. Hledati a hledati. A mám já tady jednu. Mám já tady tuhle. Ale myslím, že mám ještě jednu. A ta bude teda asi v prádle. No helejte, ta už vypadá, že mi je dobře. Ta ovšem nepůjde k těmhle zvonům, protože je krátká. A zvony jsou prakticky jako legínovité, to znamená, nebo takhle, když budu mít zapnutou tu vestu, tak to bude dobrý. A začínám pocitovat nějaké známky, staré známé, únavy, rýmovité, tak doufám, že proboha už to asi nezačne. Už mi to fakt jako... Já jsem také léčitá, já jsem se asi vyléčila ze svých zásob, nebo co. To tady padlo na některý moje zásoby. A vidíte, jak to dopadlo. No, takže takhle. A tahle má ale zase podle mě jako malej volán. A ta musí být zapnutá, protože jinak mi je vidět pipina. Jako. Protože jsou to pořád jakoby legíny, jo. I když to za... No, tak co? Co, děvčata, jak to vnímáme? Tady by to chtělo víc volánu, že? Ale jako, myslím, že dobrý. No a když zvedneme líp. Z košilí dobrý, nevyznívá to vulgárně. Už zase. Už je tady zastá listokratka. Už zase něco vulgárně a toto a tamto. To nevyznívá vulgárně ani tak. To je prostě koženková vesta. Vulgárně to působí jenom na aristokraty. Tak krucina, už se tady musíme jako... Už se musíte, děvče, zkulturnit trošičku. Musíte se trošku podat těm trendům. Nemůžeme pořád chodit jako, že jo, to, víte co. No, jako, ten límec mi tady furt, ta druhá varianta se mi líbí více. No jo, protože tahle je jako, že jo, tady by to, tohle co to je tak jako, No dáme na to. Když nevíš, dej na to Chanel. Rozumíte, Chanel dá všemu ten správný říz, nebo ten správný vibe, nebo prostě cokoliv podobného. No, tak co, já myslím, že dobrý. No, tady ten límeček nám tady trošku jako hapruje, ale to je dobrý, to je jako pohoda. Já myslím, že naopak ta kombinace toho aristokratického volánu s tou cindyovskou vestou, to je jako když tady s M, Markéta to bylo, že? Když tady Markétu prostě sprsknem ze Cindy, jo, no já myslím, že jako dobrý, co tomu říkáte, krasavice moje, mě to sere, to světlá, to vypnu, pardon, nezlobte se, budeme tady radši takhle, no já myslím, že jako dobrý. Co, ježiš, mě se to líbí. Tadyhle to je jako, ono to je prostě velký, no. Ono to je na ty velký kozuny. Ale když si to vycpu, tak by to mělo trošku pomoct. No. Je, no tak to se mně líbí. A víte, jaký v tom bude teplo, tadyhle, v těch oblastech. No, tak kdo co říká? Míšo, co ten kurz, na nic se neptáte. Když tak pošlete e-mail, já vám tomu něco natočím. Tak jako za mě spokojenost. Mně se to jako líbí. Ježiš, škoda, že to nemá kapsy ta vesta, no ale tak jako
Já tady teďko vlastně mám tu umělou kapsu. To je, děvčata, ten... Víte co? To je ta kasír taška. Jo. Ta kasír taška. Počkejte. Jo, a já jsem si ji takhle, že jo, jako s dovolením, tak to jsem si to tady vyzbrojila. Jo. Že, jako to je kapsa. Já se říkala, že si normálně asi ušiju kapsy. Že si normálně ušiju takovýhle nasazovací kapsy. Protože kdyby tohle mělo kapsy, tak je to prostě jako super. A nebo jako takhle, že jo, já bych tomu mohla přišít kapsy, ale budu já na takovouhle vestu, která se rozpadne zase za půl roku, se patlat s kapsama nebudu. Kdyby byla kožená, tak to bych se mohla patlat. Tak počkejte. Je to wow, výborně, moc mi to sluší, no to řekla aristokratka děvčata, tak já se snad skácím tady. Ten pásek tomu dal jinou dimenzi. Ano, Chanel dá všemu jinou dimenzi. Jo, tak to já se smolím dotaz. No zlato, samozřejmě, dotazy se smolte. No, klidně se mě můžete zeptat i tady, jako do soukromky nebo do e-mailu. No, tohle už bych tam jako nedávala, protože to už začínám vypadat jako zbojník, Jánošík nebo nějaký takovej. To tam, to jsem jenom jako zkoušela tu kapsu. Ale takhle no, prostě jako ano, Chanel dává věcem jinou dimenzi. Tak, přesně tak, já bych chtěla nějaký další pásek od Chanel. No ano, to je taky jako do čeho jsem ochotná investovat. Ještě by to chtělo teda nějaký náušnice, protože ten make-up, děvčata, já jsem se fakt úplně jako... To jsem já. Proč takhle nevypadám i po ráno? No a to jsem vám chtěla říct, já nevím, jestli jsem vám to říkala. Ta detektivka, ta dobrá česká, jak jsem vám o ní říkala, od té české nějaký autorky. To byla fakt jako super detektiv. No. Chanel a brýle, tyhle ty dávají všemu jinou dimenzi. No, tak to je hustý. Ježišmarja, já si to musím vychválit až do nebes. Nějaký náušnice, co bychom k tomu dali? Černý kruhy, to asi ne, že? Černý kříže, černý řetí. Nějaký, já bych chtěla černý, jednoduchý, jenom dlouhý řetízky, to se asi budu muset vyrobit, ne? Že bych tadyhle ten rozšmykala, to je škoda. No a tohle třeba, mně by se to líbilo, třeba to takhle jako dát, jako takhle. Rozumíte, jo? Nějak. Nic, jenom zda, že někdo něco říká, nebo někdo jenom se tady připlazil takhle pozdě do vysílání. Jo, takhle, na ten volán. To bych si takhle dala na uši. Kdyby někdo za to chytil, mi urve ucho, to radši nebudu riskovat přece jenom. Moje ouška, to je taková vzácnost. Co tyhle kostičky? Ty jsem nikdy neměla. Jaký jsou kostičky? A ty nejsou úplně marný. Že? Protože oni jsou jako takový celostříbrný, jako ten Chanel. Co říkáte na kostičky? Ty jsem nikdy neměla, nevypadají blbě, ty jsem si vyrobila. Černé řetízky na všice, no ty právě já nemám, no. Helejte, kostičky já myslím, že nejsou blbý. Je. Ty jsem si vyráběla a určitě bych ty kostičky ještě někde podle mě měla mít, že bych si mohla vyrobit třeba i na, ten prsten k tomu. A nebo tadyhle jednu kostičku malou jenom. Do krční jamky, ale kostičky ty, z čeho já jsem je vyprepalovala. Z něčeho jsem je vyprepalovala. Mně se kostičky k tomu líbějí. A celý se mi to líbí. Že bych si někam vyrazila. To už mě, že se tak nelíbí ta představa, že bych si někam vyrazila. Stejně bych si vás musela na to něco navlíkat, nějaký další prvky. No a teďko bychom tu vestičku mohli zkusit. Jsem chtěla říct s bílým rolákem, ale já nemám s černým rolákem jedině. Tak na tom není co zkoušet, že to bude pěkný. Teď ještě si říkám možná tamhle s tou lesklou košilí Jošíkovou, že taky možná jsme mohli vyzkoušet. To by
by mě zajímalo. No, to asi nevím. Že bych takhle udělala teď to video, ten dotaz. Kostičky jsou také hezké, no tak děkuji vám, děvčata, že jste mě takto. Takže já teď udělám takhle pózu a končíme vysílání. Co říkáte? Pózu s tím žlutým kabátem za sebou. No. Tak, udělám pozu a tím končíme, děvčata. Já jsem naprosto spokojená. Ty kalhoty sednu ke stroji, projedu je, protože to je nádhera, když ten stroj mám takhle vyndanej. Jenom to projedu. Včera jsem už tady se rozhlížela, jestli ještě něco si nemůžu projet. Ještě bych si na domácí tepláky chtěla přišít kapsy, teda jako vyrobit kapsy a přišít si na ně kapsy. Ale to už je takový jako složitější proces, tak to už zase se mi do toho až tak nechce. Já se nemůžu na sebe vynadívat, já vím, že to zní divně, ale prostě takhle dlouho, tak dlouho jsem neměla takovýhle make-up, že jsem úplně ohromená, co ten make-up prostě i z někoho, kdo vypadá jako já, dokáže udělat. Ona mi to mumu vždycky říkala, ona vždycky říká, já jsem tak překvapená, když jako tě vidím, když jdeš do té koupelny a pak když z ní vylezeš, tak já si vždycky jako říkám, wow. Wow, 15 plastik, 6 kilo make-upu a podívejte, ono to vypadá jako lidská bytost. Nebo spíš to nevypadá jako lidská bytost, protože co jsem si tak všimla, tak většinou všichni vypadá jako lidské bytosti. A těch pár výjimek taky, jak bychom to nazvali, že? Lidská bytost, tak co? Tak no mimozemšťan, to už všichni víme, to už je zastaralý výraz, to už... Já nevím, jak bychom to ještě mohli nazvat jinak. Hollywood. No, tak dobrý. Vždyť jste hezká ženská i nenamalovaná. Jo. Ano, ano, určitě, samozřejmě. Jenom ta dimenze je prostě jiná. To je jiná dimenze. Tak, lidská bytost a lidská bytost z jiné dimenze. Tak. Tak čau, děvčata. Držím pózu, jo? Počkejte, ještě bych takhle si mohla dát tu ruku.